Také letos 28. října zažilo Masarykovo náměstí v Hradci Králové oslavy dne vzniku samostatného československého státu, které zde tradičně organizuje město. Slavnostní akt u pomníku Tomáše Garrigua Masaryka začal v 10 hodin. Za doprovodu dechového orchestru města Hradce Králové položil věnec k pomníku primátor společně s dalšími představiteli města, zástupci parlamentu České republiky, Královéhradeckého kraje, vysokých škol a dalších organizací, sdružení a spolků. Primátor Alexandr Hrabálek také přednesl slavnostní projev. Masaryk také řekl, nebát se a nekrást. Můžeme se nad tímto jeho heslem zamyslet, ale domnívám se, že jeho první část je pro vývoj, ne materiální rozvoj, společnosti zásadní. Československá obec legionářská si letos připomíná 100 let od svého založení a součástí dnešního programu bylo také předání praporu jednoty Hradec Králové Československé obce legionářské. Oslavy státního svátku dále pokračovaly předáním ocenění těm, kteří se dlouhodobě a aktivně starají o naši bezpečnost. Primátor města Hradce Králové a ředitel městské policie udělili medaile za věrnost a 25 let služby při zabezpečování místních záležitostí veřejného pořádku na území města. Ředitel krajského ředitelství policie Královéhradeckého kraje předal medaile za zásluhy o bezpečnost, za dlouhodobé příkladné osobní úsilí a iniciativu v rámci prevence kriminality, rozvoje forem, prostředků a metod policejní služby. Dále za velmi dobré dosahování služebních výsledků a déle jak 30 let trvání služebního poměru a nakonec čestné medaile za velmi dobré služební výsledky a prosazování dobrého jména policie České republiky. Generální ředitel Hasičského záchranného sboru České republiky udělil medaile za věrnost prvního stupně za příkladné plnění služebních povinností ve spojení s dobou trvání služebního poměru v délce minimálně 30 let. Medaile předal ředitel záchranného sboru Královéhradeckého kraje. Na Eliščině nábřeží uctili památku u památníku tří odbojů zástupci města a hradeckých spolků a institucí. Krátký slavnostní akt se také odehrál u památníku Jana Gajera. Michal Tomes. Večer byly v sále Hradecké filharmonie oceněny medailemi města osobnosti kulturního, sportovního a veřejného života Hradce Králové. Medaile získaly také dvě instituce, které s plným nasazením čelily boji proti pandemii COVID-19.